Ahoj milovníci koček. Dnes se ponoříme do tématu, které je pro naše kočičí přátele zásadní, ale často se na něj zapomíná. Výhody krmení koček syrovou stravou. Tak jdeme na to. Kočky jsou od přírody masožravci. Není to jen tak nějaká náhodná poznámka, je to biologický fakt. I přes tisíce domestikace se jejich metabolické potřeby nezměnily. Co se týče stravy, moc se neliší od svých divokých bratranců z čeledi kočkovitých. Možná si říkáte, když jsou to takoví nadšení masožravci, proč je krmíme granulemi a konzervami? No, velkou roli hraje pohodlí. Naše životy jsou zaneprázdněnější než kdy jindy a je prostě snazší nabrat jídlo z pytle nebo konzervy. Jenže tady je ta věc. Krmení koček syrovou stravou se více shoduje s jejich přirozenými stravovacími návyky. Může to vést k řadě výhod, včetně lepšího zdraví zubů, lepšího trávení a lesklejší srsti. Kdo by nechtěl, aby jeho kočka vypadala a cítila se co nejlépe? Přechod na syrovou stravu však neznamená jen tak hodit pár kuřecích křidélek do misky vaší kočky. Je potřeba to dělat správně. Jde o vyváženou kombinaci masa, orgánů a kostí, která napodobuje to, co by jedli ve volné přírodě. Vím, zní to jako spousta práce, ale nebojte se, může to být tak jednoduché, jako je nákup hotových syrových jídel určených speciálně pro kočky. Ty jsou formulovány tak, aby splňovaly všechny jejich výživové potřeby. Případně si můžete jídla připravovat i doma, což může být zábavný projekt a skvělý způsob, jak se zblížit se svou kočičkou. Pamatujte, že při jakýchkoliv změnách ve stravě vašeho mazlíčka je nezbytné poradit se s veterinářem. Ten vám může poskytnout rady přizpůsobené specifickým zdravotním potřebám vaší kočky. Jste tedy připraveni prozkoumat svět syrového krmení? Vaše kočka vám možná poděkuje více vrněním a mazlením. Díky za naladění a nezapomeňte se starat o své chlupaté přátele. Zaslouží si to nejlepší.